Zdravím. Jmenuji se Robert William Pickton a byl jsem kanadský sériový vrah a násilník. Narodil jsem se 24. října 1949 ve městě Port Coquitlam v Kanadě na rodinnou prasečí farmu. Svou první vraždu jsem spáchal v roce 1995. Poté jsem pokračoval ve svém konání až do roku 2001. Za dobu svého řádění jsem zavraždil až 49 žen. Některými ze svých obětí jsem krmil svá prasata, která jsem prodával ze své farmy. Jiné jsem přidával přímo do masa, které jsem poté také prodal. V roce 2002 jsem byl zatčen a v roce 2007 obviněn z vraždy 26 žen. Následně jsem byl odsouzen pouze za 6 z nich, a to k doživotnímu trestu. Zemřel jsem 31. května 2024 na následky útoku spoluvězně.